Nazdar, psychopati. A my tady velice slavného oblíbeného showmana Taubiče. Nazdar, lidi. A vzadu je Taubič, ale to je starší mladší vzadu. To je takový ten pidi. Takže pidi bohužel dneska je neviditelný, takže to byl joik na začátek, ale myslím si, že uděláme ještě další joik. Jinak se nacházíme kousíček od stanoviště momentálního Likvouše a Monči. Vy mi teda Taubič psal asi zhruba, já nevím, jak to je dlouho, 3/4 hodinky. Plus minus, krát děleno. Takže to znamená 33 minut, že jede do Pardubic, co dělám. A já měl zrovna namířeno právě za Likvoušem a Mončou, kdy mám vymyšlený takovej pro ně, uvidíme malinko výleteček. Jinak teda aktuálně, dneska jsme měli jet do Prahy, ženě je takzvaně, jak se řekne, když má migrénu? Takovou jakoby migréničku, takže leží. Prahu jsem odsunul, ani počasí není, řekl bych, úplně ideální, takže možná i změna počasí na tom má jakoby. Jinak teda mě napadlo, když už teda mám tady Taubiče, protože Taubič, když jsem tam za nima byl, to už je vlastně asi možná měsíc, než ho takzvaně uhnízdili, do hnízda kriminálnického. Rok. A vlastně ty s nima i chlastal? Jo, to bylo parádní, tyhle. S Likvoušem. Ta show, ta boxerská challenge. Boxerská challenge, jsi tam byl s bráchou, myslím si, že to bylo fakt vynikající. A vlastně na této boxerské challenge, nebo to ještě i Lano challenge? Bylo, to bylo dohromady. Lano challenge. To nebylo dohromady, to bylo zvlášť. Ne, protože my jsme tam vlastně, já jsem všechny herce tam musel svážet a ty jsi musel uplatit, řekl bych, maximálním množstvím. Ty vole, pochutin. Jako svině. Musel jsem koupit rumy, aby šli vlastně dobře. Z toho. Alberto nebo? Tam byl ten kruháč, nebo ten kulaťák ještě. No, kulaťák. Kulaťáku, takže. No. Každý musel koupit rumy, aby šli do toho starého městečka a ještě jim zaplatit autobus. Ale bylo to fakt jako, než jsme všechny herce dali pohromadu, nebo dohromady. Jinak od toho kruháče to bylo třeba chůzí kolik, kdyby šli pomalu? 20 minut. Ty vole, to ne, je to randál. Půl hodinky, ne, to není randál, to ne. Si, ne. Tak já jsem to šarandál, tak to v zvláštním to stavu. Jo, no. A to mají herci na práci, myslím. Takže prostě nakonec se to povedlo a myslím si, že tam nás bylo, tyjo, já nevím kolik herců. Tak 15 podle mě, celkem lidí vlastně, i s fanouškama. Vlastně skoro všichni herci, co jsme, randál, co jsme sehnali, randál. Bylo to nevídaná show, podívejte se, jmenuje se to Boxer Challenge, Lano Challenge. Boxer Challenge, Lano Challenge. A vlastně jde. Takže aktuálně jsme teda říkám, na Mělicích, kdy mi teda napadlo, malinko namaskujeme Taubiče, protože Likvouš takzvaně nemá moc rád exekutory. Takže on samozřejmě neví, že přijedeš. Normálně ti dám na sebe třeba, já nevím, tady tu bundu, brejle nějak to vymyslíme, pak budeme natáčet normálně online a vezmeš si ho k sobě a řeknu prostě, volo mě nějaký, je to nevím, co to je, exekutor. A to má se představ Taubi, schválně si tě pozná. Ale uvidíme. No a že třeba, já nevím, byl černý pasažér v roce, já nevím, myslím si třeba 2012, já nevím, že tam dluží 22 tisíc, řekni nějaký datum a že vlastně aktuálně ví, že je tady a jak se to bude řešit. To je dobrý nápad, no. Já se na to těším. Ale, takže já jdu namaskovat Taubiče, co tady vlastně mám a zachovujte klasicky Dalos. Dalos. Takže lidi, Taubič dostal můj bundos, brýlos. Tak, a jak to uděláš? Jinak teda, pane Hromádko. Pane Hromádko, dobrý den. Tady, počkej, znova střih. To uvidíte za chvilku, až vole! Lidi, improvizačně jsem našel. Bude vtipný, ne? Registrační průkaz kulturisty, kdy jsem vlastně ještě závodil v klasické, jo. Ne naturální. Je tam značka, dobrý. Co? No, takže to budeš mít takhle v ruce, to ukážeš. No. Hele, za chvilku už konečně uvidíte, dobrý den. Takže lidi, jsme kousíček od stánku. Nádám si to. Uvidím, jestli teda budou spolu aktuálně. Jsem dobrý švihák. Švihák lázeňský. Jo, veď. Hlavně si to ještě jako to, trošku ulíznout, ne? Jako ty co? Vlasy. No já nevím, co to máš, no, to je v piči, to je v piči, vole. Co? Já nevím, co s tím, já jsem přišel rovnou z práce, nebo z práce. Já jsem nepřipravený, protože jsem to vůbec nečekal, tady ta pičovina nás napadla takhle, že jo. Samozřejmě všechno jedeme improvizačně a neděláme si s tím hlavu. Hele, takže počkej, já momentos. Ale tamhle si, on tam je. Jenom, tak je trošku dál. Ne, já vezmu tady. Tak já nemůžu natáčet, on to pozná pak, že to je prdel. Vydeš. Ale jo, Likvouš, ty vole, to jsem udělal prostě před rokem. Počkej, normálně vylez a počkej tady u auta. Vylez. Čus! Čau! Prosím tě, potřebuju tě na chvilku, kde je Monča? Někde tady je, ale. Hele, já to teda natáčím, no mu to nevadí. Volal mě nějaký člověk a potřebuje s tou mluvit. No.
potřebuje, nebo co? No ale já už teda tuším, pojď jo, ať si to vyřeší, nebo vyřešte si to sami. Je to trošičku, jedná se o nějaký dluhy. Dluhy, co máš, nebo to. No. Jo, ale že normálně, já nevím, hele. Tak to je tady on. Jinak já si to natočím, jo, nevadí vám to, že to natočím? Natočím si to, jo, pane. Nevadí vám to, že to natočím? Udějte si to pro příklad. Jo, dobrý. Prosím vás, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Nemáte náhodou nějaký rejstřík, nějaký rest před, je to vlastně rok 2013 a je to 6. měsíc, 20. teď nevím, koliká týden, to je jedno, jel jste na černo a měl jste to, už jste byl domluvený, že se vám to připsalo do exekuce a vyzvedl jste si to, kdybyste náhodou chtěl průkaz, tak. Jo, tak to nevím, tak to už je tak, je to možný, ale jako nevím. Ne, abyste jo, je to možný, další problém, jo, jelikož jako, je to možný. Tady jo, kontaktoval je. Pana Aleše Bejra, protože jo. Vím, že ty vy jste tady, no, takže ti o co s tím. A vlastně se to nechcete dál řešit, protože aby se nestalo zase něco podobného, víte co. A se tam můžete za kolik tam teď naskákat ten dluh, na kolik to no, bude? No, měl to pán asi z 500 na nějakých, teďka asi 14-13, no. Za těch 6 let to udělá, no. A dá se to nějak splatit, nebo takhle, co to splatit. Když to nesplatí, jako co by ho čekalo, tady, nebo? Když tak papíry k tomu, může se na to pan Hromádko jako podívat, jako nějaký splátkový kalendář, nebo jak by se to dělal splatit, protože on jako nepracuje, že jo, jako zatím záleží, nepracuje. No tak to je problém, že jo, záleží na tom, jak člověk chce. Takže vlastně to jeho aktuální mění je, co má na sobě a ten stan vlastně, no. Ten stan je prokazatelně můj, já tady mám u toho doklad, takže a ten stan. Takže ten stan, že jo. No tak mu no, pomožte vy, tak mu pomožte vy. No jasně, ale jakým způsobem, protože já nevím, myslíš, že bys no, šel do nějaký práce? No. Že bys to nějak docela odrazit, nějakou práci oficiální, myslím, že bys šel teďkon? Jo, to ne, jo. Ne, jsi tady, se ptám, jako už je. Nebo jak to máš myslet? No, že ti nepůjdu práci jako. Dobrý, no nevím, jak ten dluh vyřešit. A si počká, já to říct, nebudu si počká. Vy jste všichni jako veselí. Já, jo, postav. Takže já nevím, postav, třeba, počkej, co kdyby třeba tady s pekzem exekutorem jste byli zase na tom kulatě, jako jste spouchal tady ten rům. Takže já nevím, jak bys to chtěl splácet? No, před rokem asi. Jak bys to chtěl splácet? A dvouma měsícema. Jo, jak jste třeba, já nevím, dělali takový ty no. Challenge nebo to, ale jak to splácet, jak to splácet? Nevím, jak nebo ta boxerská čelní, jak se to dělá, dostaneme městečku. Já si ukážu nějaký videa, ne? Já nevím, tam jsou prostě videa z exekutorských podmínek, jak to, co? Když asi nemám, tak asi tady něco veme, že jo? No já nevím, ale jak to splácet, jo, samozřejmě, ten takhle. Ten má do tu 10. Ne, ale tak to tady není, jo. To není můj. Ne, teď budeme sebe ještě normálně. Já nevím, jak se třeba, ještě tam byl Kille, byl tam, já nevím, všichni, jak se tam prostě chlastali. Ale Monťák a tak dále. Ale jak to splácet, to je teď zajímavý, důležitý, jak to splácet? Jako dluhy. No. Já nevím, jak se to třeba přetavili tím mladým, tím stanovým městečkům, to byl všechno takový prdel a ty říkali, jak to splácet. Ta obyčejo jezdí častěji. Jak jezdí, ta obyčejo jezdí, jak se chlastali, jak prostě koupil do toho mrak, ale jak to jí splácet, to je důležitý. No asi peněz má, ne? Se to splácí, ne? No ale jak to prostě vymyslet, vlastně v té době tam byl i Monťus, byl tam ještě Daniel, Maťo, všichni tam vlastně byli ale... a byla to taková ta lanoč challenge, jestli si vzpomínáš, jak to splácet, ale? To nevím, já... Tak to neřeším, víš co? Já vím, že to neřešíš, ale jak tam třeba, já nevím, jak jste tam chlastali ten rum, on tam za vám byl ještě s bráchou, s taubičem, jak jste chlastali. Jak to splácet teďkon? Jak to splatit teď všechno? Jak to vymyslet? Já nevím, máš nějaký nápad? Já ne. Ale nějak by se to měli splatit. Tak já nevím, co byste si třeba na začátek obchodu, ty bys přišli, byl jste se normálně připili, protože říkám, jak tam byla ta lanoč, nebo se říkala, jak to byly taubičové, jak to byly všichni. Nazdar, jak se to... likvidátor. Musím si to připomenout, aby jsi věděl. Neposlouchal, co jsem povídal mezi, ty jsi neposlouchal, ty jsi myslel na splácení. Ne, jak já jsem si... Víš, kdo to je, víš, kdo to je, a ty se tady podívej, víš, kdo to je? No, nevím. Já ti ukážu video, já mám data. Říká ti něco, bráchové, taubičové, jak jsme dělali, poslouchej dobře, lano challenge, přetahovaná, bylo nás tam hrozně moc, byl tam i brusloz, no. Boxerská challenge, ve starém městečku. No. Jak se bouchali. No, taubičové, to vím, no. Přivezli z toho mrdku, mrdu, vajnosu, cigaret, takže teď mě oslovil. Počkej, nedostal 500 ode mě za to, že vyhrál? 500 dostal od něj! 500! To je ono v tom videu, kámo! Ty normálně vůbec nereagoval, já jsem to házel jsem ti! Najdu to video, podívám se na něj! Takže to byl takový dlouhý joj na začátek a dobrý. Už tě došlo? Že to prostě není existutor? Já jsem to viděl od začátku, podle mě. Já jsem to viděl. Tak piče, já jsem viděl, že já nejsem moc dobrý herec. Ne, počkej, ale když jsme přijeli, tak vy jste třeba jakoby... Věděl, že to je sranda, nebo furt to jako... Ne, jo, já jsem to tušil. Že to je sranda? Tušil jsem to. Ale vypadal jsi jako docela přešle. Já to ti radši dám, než na to zapomenu. Já jsem to dělal na videu, jo, co? Já jsem to dělal na videu. Jako. Co jsi dělal na videu? Abych byl přešle. Ale myslím, že to je to. Jo. Tak jsi tam vynikající herec, protože já jsem si to mají zhrál. Ty jdeš do sebe, ty se zlepšuješ. Tak, hele, co je tady? Co je tady? Co se tady dneska dělo? Dělo. Dneska. Sekal jsem travu, pak mi došla sekačka, nemůžu to nastartovat.
Hele. Až máš ten cigáry. Jinak, já jsem teda dneska tu Prahu odřekl, že mě bolí hlava, to nám neuteče, ale mám vymyšlený, máte dneska nějaký plán? Ne, jo, ne, teda. Uděláme si takový krátký výleteček. Jo, jako jo. Já nevím, jak chceš. Jako mě, jestli nikdo... nechce to, já tě nenutím, mě jako napadlo udělat takový krátký výleteček. Můžeme krátký výleteček? No. Co dělá Monča, kde? Monča je tady taky, jo. První má energii, no. Kde? Jestli, že tady je, hele, někde tady. Někde tady? Já nevím, je buď tady nebo už tady. Ale tamhle se někdo topí. Někdo nebo někde? Tak, Petra. Co? Je taky schovaná. Nikdo nikde. Exekutor, víš, pro něj přijel. Má tam asi 14 000 za nějaký, já nevím co. No, to jsem si všimla, no. A to má takový joke na začátek, no. Kde je Monča? Kde máme Monču, Petro? Kam? Dozadu? No, Mončo! Lochneská příšera, to jsem tady jediný já, Lochneská příšera. Takže lidi, Monča bohužel není na stanovišti. Tak, nevadí, Monča zatím není na stanovišti. Já říkám, dneska jsem tu Prahu odřek, že mě bolí hlava, takže jsem to malinko improvizačně i se mi to hodilo, že mě vlastně oslovil Taubič. To je Taubič, to je Petra Taubič. To je prostě vynikající showman. Viděl jsi ho? Viděl jsi ho ve videích? Viděl jsi ho ve videích, jak skákal do labe? Ne, ne, to ne, radši. Co? Aleši, prosím tě, no. Byl tady Jirka z Pohránova. No. Tak Jirko, poděkuj, teda Jardo. Jo, ještě nějaký lidi, že už vědí, že jsi tady, tak tě budou tady. Jo, dali co? Nám zvoňou. Každý máme stovku. No. A lovecký salám, byl tady s dětma. Takže vynikajíce, pozdravíme, děkujeme. Ano, a děkujeme, no, jasně, samozřejmě. Tak, přiš si prosím tu muzičku, nebo ti to tady s tím švihnu vozem. Zas mi to tam hodí nějaký. Jsi nema... kupat, co? Já jsem teda dneska teprve vydal video, že už 100% vědí, že jsou tady. To znamená, že teď budete mít asi hodně návštěv. Máš to nějaký otvíračku, nějakou pracovní dobu na návštěvy? Nebo to máš? To je nonstop, to je nonstop. Takže lidi, za chvilku uvidíte, co jsem vymyslel. Ještě se zeptáme online Likvouše, jak je teda rozhodnut, jestli by rád do Pardubic, protože Taubič říkal, hele, dostanu městečka, nejdu. Tam pro mě nikdo není zajímavý, maximálně Vlado, že by si přišel pro jo, Joy. Jo, to je dobrý, no. Čuknu si ke kotlíku, jestli ho tam furt má. Meissner, Bruslos, ten byl ve vysmírném stavu, minule. Hele, já nevím, toho Meissnera já nevím, já jsem takovej neutrální k němu prostě. Tak, víš? Ale víceméně jako... Protože všichni ho dostává čočky poslední dobu, co si budem prostě, a podle mě, já jsem k němu neutrální a klidně mu ruku podám, jakoby a... Je to tu názor, ale neutrální. Bruce Lee jako ten mi docela jako vadí, ale víš od té doby, kdy Aleš řekl, že máte, když jste byli ve stanu oba, když máte uklidit ten velký svinec. No. A ty jsi byl jediný, kdo se stal a začal to uklízet a Bruce Lee, ale ten odešel se do piči, že musí. Ne, on vlastně utek a pak se vrátil. No. Když jsme vlastně postavili ten oranžový, zbalili a postavili jsme nový stan, už jsme vlastně spolu, pamatuješ? A to je rok, ty vole, minimálně. Pamatuješ si to všechno, jak jo, to bylo? Jo. Vlastně taky bylo léto. Ale kdyby mi to nepřipomněl, tak bych se na to vzpomněl, tak jo. To taky bylo. A vlastně Stejšelka můžeme říct oficiálně, že vlastně dělá zlo na všechny strany. To neznám. Ta pomluvá mě, pomluvá Monču, u Monči zase, že já ji pomluvám, hele, toto jde na všechny strany. Sejšelka je velice zvláštní. Ty znáš jak dlouho, Likvouši? Kolik let? Ty jsi s ní trávil nějakou, 3-4 roky. Nějakou dobu? Společná domácnost, no. Byt a tak dále? Jako společná domácnost, společný stan, no. Stan? No. Jak, ono, jak to s ní je? Protože ona je chvilku v nějaký práci údajný, pak není samozřejmě vždycky za klasy vyhodí, to vím. Jo, jako, ale já nevím, prostě asi měla se hodně, co měla tak. Pardon. Ale samozřejmě to pak já vystřihnu, to vystřihnu. Krkání a prďánkové já dávám cenzury, jo. Samozřejmě, pokud, jak jsem ti říkal, pokud se rozhodneš, je do Pardubic, klidně teď si řekneš, ale dopiju, balím se do Pardubic, víš Petro? Ale nejsiš tady vězeň, už to opakuju. Ale proč mi to připomínáte furt? To mi taky říká. Abys to věděl, abys to věděl. Ale já to vím. Víš o tom? Ale už to říkat každý. Jo, tak jenom abys to věděl, že, že lidi mě píšou. Ty ho tam vězníš, tak vězním tě tady. Ne, nevězníš, ale mi se to panu nechce, jako mě tam neposílejte. Ale kam se tě nechce? A ty mi to řeknu na rovinu, a ty ho co vojdu a pak pojedu. Ne, tak ty samozřejmě jsi měl takový nutkání zase šel, takže... Ne. Aby se jenom o to věděl, takže už se o tom bavit nebudeme, no, a víme, až řekneš, takže není problém. Jo. Express Service, homeless, taxi, psychopat přijede, takhle. Jo. Lidi, já mám tady dva psychouše, kteří přijeli odkaď? Z Prahy. Z Hradce. Z Prahy, z Hradce a přijeli jste každý svým vozidlem. Vy se nějak znáte? No, my se známe. Takže ty jsi kdo? Já jsem Dan. Takže Calvin Klein. Calvin Klein. A Mar, Boro. Tak, vy jste teda viděli asi ty videosáky, kde se tady nacházejí aktuálně herci.
Jasně, ale jsme je navštívit. Ale poprvé jste to nemohli najít. Jak je to možné, že jste to nemohli najít? Dal jsi na piču souřadnice. Tak počkej, tak řekni lepší souřadnice. Kde? Hele, malej písák. Musíš označit na Facebooku, kde to sídlí. Jo, úplně to jde, to jde. Tam to zazdívíš. Tam dáš oznámit polohu teď. Tak takže oznamuju polohu. Malý písák, jsem tady. Hele, pojďte se podívat. Je tady aktuálně teda zatím jenom Rikvouš. Monča šla na nějakou vycházku. A doufám, že za chvilku přijde. A je tady ještě více kdo? Sledujete videosáky? Jo. Znáte největšího showmana, můžeme říct, neherce, který se vyskytl ve videosákech. Ve videosákách je kdo? Největší showman. Taubič! Už jsi známá postavička. Hele, to jsou ty lidi, jak jsem ti říkal, že oni přijdou večer, a oni přijdou aktuálně už dnes. Nazdar! Pověz mi jednu věc, jak bylo v báni. To chci klasická vědět. Je dotaz. Víc. No? Žiju. To ty vole, to je dobře. Ale jako lepší dovolená. Na Bali. Je lepší být v báně nebo na svobodě? Na svobodě, jasný, že na svobodě. Tak to jsem nečekal. Ty vole, co jsi dělal zpátky, byste nevím. Tam nechoď už, ty vole. Tam není Liboros A, takže vole, to tam už to je vohovně. Tam jsou dobrý brikulosti. On nešel za Liborosem A. On šel za... Ale vy jste si spletli, vole. Sešelkou U. Tak něco jste přivezli hercovi? Drobásky. Drobásky, počkej. Já jsem přivezl pro Monču. To je pro Monču. Pro Monču. Ale likvidátor taky kouří. Taky kouří, jo. No. Ty koupal, deset, jo, tak počkej, nevadí. Likvou si vlastně zaspomíná na své staré časy, dobré, doufám, že se nebudu opakovat. A teď jako, půjdeme, jakoby nic, normálně jdeš po ulici, normálně, teď potkal. Počkej, jdeme stranou, můjte mi tady hovořej. Tak, budeš ti drobáčky nebo už jeden papírovky? Jak to uděláme? Půjdeme do malých nebo do velkých? Tak jo, počkej, oni nezdí nám ještě peníze, my ještě jakoby nic. Takže teď já, jakoby nic ještě furt. Já to udělám víc autenticky, že jo, takhle. Jo. Stojím takhle, že jo. Jo, ty už jsi připraven jako s drobáčkama, jo? Jsi připraven normálně, oficiálně už, jo? Tak, uděláme třeba jakoby prvního. Takže jdeš jakoby nic, je tak sluníčko. Tak, počkej, tak, uděl si psycho, to jakoby nic. Nebo ty, já jsem jakoby nic. Dobrý den, prosím vás, nemáte prosím vás nějaké drobáčky na pivku, nebo říkat, že to je na oblečení nebo na jízdenku. Na drobáčky se vyser, tady máš cíga. Tak co teď? Ty jsi nečekal, že budou cíga, takže co teď s tím? Ale jo. Vrátíš to a chceš? Ne, jak si budeš trvat? Můžeme. Protože já děkuji za všechno, děkuji. Tak, děkuji moc. Takže vynikají si. A nezobte se znovu. Nechcete ještě ty drobáčky. A tak počkej, a máme druhý. Tak a teď druhý, takový nic, neznají se, tak zase musí stejně, normálně. Dobrý den, prosím vás. Dobrý. Určitě. Na cestu. Ne, na cestu ne, já to řeknu na rovinku. Jsem na ulici, nějaký drobáček, že si byste neměl. Na chlast. Ano, jako to upřímně, je to na chlast. Kolik si představuješ, co stojí vajnost? Hele, já vám trochu popravdu. Mám šupinu, ne, mě nepomůže. Já takhle neříkám kolik, můžete dát? Hele, že seš to ty, tebe mám nejradši ze všech. Dej 2 litry, vole. Ty vole, tak musíme vybrat, je tady bankomat? Je, hele, počkej. To si máte dohromady. Můžeme rozměnit. Ne, opravdu. Určitě, jo. Takže já vám hrozně moc děkuju. Nemáš za co. Já jsem rád, že jsi konečně venku, ať mám na to koukat. Ale já teda jim doufám, že to tady... Budeme takhle dělat, jakoby scénky, ale jako joykově. A ne, že opravdu se stane, že půjdeš po Pardubicích a budeš to dělat v reálu. No. To už bývávalo, víte. No, to bude takový joik na začátek. Necháme to otevřené. Pracovat, počkej, proč máš tolik peněz? Teď si vem, když ti tisíc... To je dneska od rána. Teď si vem, kamarád. Jenom. Kamarád, 300 od rána. To jsi udělal víc jak já? Tak, nebylo lepší vlastně somrovat jenom tady na Mělicích, a vlastně somrovat od fanoušků. Počkej, začne sezóna. Tak, až začne sezóna. Ty budeš mít žně. Ale podpisy, vole, budou. Tak, kolik budeš třeba vybírat za podpis? Budete se fotit? No. Dáme to už jakoby gratis tu dneska fotku. Dáme to, je to premiérové dneska, že dáme to gratis fotku? Jo. Tak, vidíte, za ty dary, ty vole. Hele, chcete někoho pozdravit do videosáku? Svoji ženu. Taky zdravím. Můžeme, jmenovitě ženy. Janka. Vendy. Tak, popsej ženám něco, ženám, jejich ženám něco popsej. Jejich ženám. Že mají takový kocoury, viď? Ne, to taky jo. Jo, a hlavně to s nima vydržte, to jo. Tak, počkej. Jaký online požádání o ruku? Požádání online o ruku? Bělo dávno. Jseš pomalej, kurňa. Jo, takže gratuluju, pusinku. Takže co? Asi razací, klasicky. Jebe! Že lidi Monča dovolila. A máme tady takový dotazák. Poznáváš tohletoho chlapáka, showmana Taubiče? Meky Šbírka. Co? Meky. On vás tam naposled navštívil a řekl bych trošičku pak Liboros se a i vysíral, že jo?
Ty bude, čo ten, ty vole. Co? Nasranej. Takže to je... Tak, dobře mu tak. Je to takový z posledních ještě videosáků, kdy to tam nějak probíhalo, řekl jo, bych. Jo, jo, to na nože. Tak, tak Mončo, co máš dneska na práci? Já jsem teda říkal, že Prahu jsem odvolal, protože není dobře, ale mám variantu B. Avengers. Co si myslíš o variantu B, kterou ještě ani neznáš? Do kina. Co? Avengers. Jak se to přijeli další fanouškové, podívej se, co přijeli za tebou. Všechno dostal lichou, že byla starý, máš kopičku. Jo, všechno. Všechno. Já jsem mi to přidal. Jo, takže tam byly nějaký peníze a cíga. Takže lidi, já se mluvím s Mončou, jestli dneska budu mít o to zájemnost, pokud nebudu mít zájemnost, tak samozřejmě to můžu i klidně vysabotovat. To bych nemůžu jít do videa. To nemůžu jít do videa. Takže lidi, s Mončou jsme dali takzvaný pohovor. No to nebudeme říkat jaký. Mám ještě rtěnku, ty zase dala rtěnku. Jinak teda, Monča se dá do gala dle svého uvážení, protože ví kam jede a normálně sama můžu říct, že je natěšená. To jo. Takže za chvilku už uvidíte to, co uvidíte. Jo, počkejte, kamera nebude. Ahoj, takže lidi, jdeme teda na výlet ve složení. Vynikající brutální zpěvák, ale já mu nevěřím. Já mu nevěřím lidi, protože mě tvrdí. Co jsi to tvrdil? Že jsem gamer sár a že jsem vystupoval na Zezníkovo akcích. A proč tady nechci zaspívat? Proč? Takže dej mu to a uvidíme online. Já jsem mu to nikdy neřekl. Ne, kecáš, já tomu nevěřím. Tak jo, tak jo. Takže teď hoď si něco, vole, nevím, něco svýho, nebo co chceš. Tak jdem, jo, dám si pohřební službu. Jo, a myslím si, že fakt jako kecáš. Jo. Tak jo. Tak jo, tak jo. Moje práce jasná, špinarová farna, všechny jsou v zemi, nejsou tam sami, je jich kurva víc, asi tak tisíc, žádná trapna princezná, žádný nusy chce víc, jednou mi zavolala jedna stará štětka, manžel na kdy na komerce a vedle ní tu leží zvratka, žádný tu nevolejte, radši mi to tělo, dejte sem tam za půl hoďky, zatím mi ho vykoupejte, 10 dveře otevřeli, viděl jsem tam gota, bude v pořádku paní, domů jsem ho voc, tak ta piča netušila, že už ho nikdy neuvidí, ta piča netušila, že si má zájem stovky lidí. Všechny pražský sběrači, nekrofilní svině, každý mu dám kousek a vyvařím hodně. Miluji tu práci, miluji svůj software, napíchnu se na zákraku a zajdu si pro něj. Pohřební služba 155, zavolej mi píčo, jsem ta kurva hned, žádná trapná sanita, ta ti nic nedá. Pohřební služba, dám ti aspoň bůra, volá mi Poldy, že má jatra v píči. Říkám, není problém, kamo, dovezu ti dívčí. Operace vydařená, jatra jsou již vyměněná, můžeš nasat jako duo za 1500. Znova, vždycky jsme tu byli a budeme i nadále, zbav se kurva rodiny. Čekáme jsme na drátě, mladý těla, klidně děda, dcera, matka nebo teta. A nebo... A teďka z toho... Já to neřek nikdy, že jsi vole takovýhle rapér. Teďka z toho druhého sotku. What would I wanna tell your small mom? Driving me in the you kick me out. Got my head spinning. No kidding, I can't pin you down. What's going on, tell beautiful mind. I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, but don't want to hit me. But I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges. All your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. No, tak dále, prostě. Ty pičo! Počkej! Počkej! Leží to spadlo, lidi! Vole, já tomu nemůžu uvěřit! Tam bych je megaloidní hvězda! Prostě neřek dřív, ty vole. Prostě neřek dřív, protože Mončo. Protože jsem měl potřebu, vole. Ale prostě já bych chtěl mít potřebu, ty vole. Já vím. Hele, ale... ty kde hraješ? Kde můžou přijít ta ubíče? Řekni, dej mu to, kde můžou přijít ta ubíče. Kde? Kde jo? Kam? Že se mám vypromovat, jo? No jasný, pojď. No hele. Já se zde moc lidem líbit nebude, ale vystupuju s Řezníkem, asi tak, hele, v listopadu, v prosinci, měl jsem i v říjnu koncert, hele, máme to tak třikrát do roka, hele, jestli na to kouká Řezník, tak ví, kdo jsem. No mluvíš, že jsem taky něco, nějakou spolupráci s Řezníkem? No, on mě vždycky přebere, jakoby, když dělá show. Ale já tam si s ním taky něco, vole. Hele, to není problém, jako, no, hele, víš, že... Do klipu mě dejte mi do klipu. To už je prostě na to. Tak se Řezníkovi v klipu. No, možná není vůbec problém, protože to už záleží na lidech, víš. No a to, co jsem zpíval předtím, tak to je pičovina, to chci jenom zpívat mladý, jako mladý, až ji budu žádat o ruku. Jo. S kytarou, no jasně. Ty hraješ na kytaru?
No, teď umím na kytaru. Ty si děláš ty země kozy. Když jsem ti říkal, kolikrát vem kytaru, ty vole. Dvakrát jsem ti to možná řekl, jestli nemáš kytaru. Ve videu, ve videu. Lidi! Já umím. Red Hot Chili Peppers a takovýhle věci, jste tam vydal. Ale jako fakt, jako super to bylo. No ale jenže, likož... Sakou kvíze dal!